Vypadala hodně. Teda, sorry, ale večer se to tady ještě natáčí, takže... Jo, vidíš? Tak, jo. Tady, já vám to teď ukážu, můžete vidět první problém. V čokoládě jsou totiž bubliny. A ty tam samozřejmě nechci. Takže zkusím všechny vyklepat. Předtím ještě jenom tenkou vrstu, takže ten zbytek musím zase nesnáším. Takže doufám, že máte rádi božičky. Jo. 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 A Adam, zatím to napojím. Dobrý. Já tu mamce vezmu domů. Bochnala to radši nebudu. Jo, no. Brzo spadnu, kvůli tobě. Já mám takovou kůži. Jo, no. Celou trubku, ne? Takže si v postele převážeš. Jo, a vždycky se máš roukáš. A zase roukáš. To je to musí to být velmi dobrý, ale já to domů nechávám se, protože oříšky jde papá. Tak, a když už máte toto splnění, musím si už znova zaklepat, aby se to srovnalo, a zpátky do lednice na dalších 15 minut. Thank you.
Velmi. A tím ty pralinky uzavřu. Jo, no ty. To je kouzlo úplně. No to nevěděl. Nech to bejt. To je dobrý. Vidíš? To bylo dobrý, jo? Jo, ale jakože když jsi to byla svým školou, až půjdete, tak mi řekni, já se vám taky jdu. Jo, jo. No a teď už máme hotovo na poslední aplikace. Takže se to vlastně mrazí 40 dní. A tak. Takže hodinu budu dělat. No a pro vás největší část, chutnávka. Všichni tak typy natahujete tam ruce? Tak kdo natahuje ruce, nic nedostane. Ha. A to by důleč taky ne. To vypadá tak slušně pěkně. Že se mi to nechce ani jíst. Jo, mě jo. Jak to vypadá hezky, nechce se mi to jíst. Já to vezmu domů, mamce. Tak si pochutnám ze vlastní.